Jo lidi, já jsem právě teď ve výtahu a odcházím z parlamentu, abych vyrazila směrem Česká republika, kde budu mít přednášky na školách a o tom budu mimochodem další behind the scenes. Tohle je ale Voxbox, Voxbox si vysvětlovat. Čauko. A já, protože moc nestíhám, měla jsem hodně práce, tak jsem chtěla tohle video natočit v rámci jednoho záběru, takže uvidíme, jak rychle dokážu vysvětlovat. No a tohle video je o delegaci. Jak už jsem vysvětlovala v jiném videu, europoslanci můžou pracovat ve výborech, na to video se můžete podívat tady. A co se týče delegací, je to zase jiná možnost práce. Já jsem konkrétně v delegacích pro Euronest, východní partnerství a pro spolupráci s NATO. Všechno to souvisí s mojí tematikou, o které jsem mluvila třeba v minulých vlastně otázkách. No a teď už k těm delegacím. K čemu slouží? Ono to bude znít trošku tak jako zvláštně, ale je to o spolupráci mezi Evropským parlamentem a parlamenty ostatních zemí mimo Evropskou unii. Je to ať už o jejich případném přístupu do Evropské unie jednoho dne, a nebo o jejich demokratickém nastavení a ohledně všeho, s čím může Evropská unie pomoct, čím má třeba už víc zkušeností a podobně. Samozřejmě zní to trošku jako jo, chápem, dobře, takže někam přijedete, tam se pobavíte, třeba trošku popijete a to je všechno. Někteří to tak možná dělají, ale ne, nemělo by to být hlavní poenta. Pardon, tak jeden záběr to nebude, protože jsem si všimla, že tam byl pán z ostrahy. A vzpomněla jsem si na to, že se nesmí natáčet v té zóně, kde probíhá právě kontrola lidí, zavazadel a podobně. Teď jsem to radši vypla, aby se nenaštval. Teď to vyznělo jako, že to nemá poentu, ale má. Jde o to, že máme tady samozřejmě národní státy a ty už komunikují s těmi jinými zeměmi. Ale z nějakých důvodů, ať už právě ekonomických nebo i mírových, prostě vznikla Evropská unie a je jenom dobře, pokud bude vystupovat jednotně. A proto jsou právě potřeba takhle styčné body. Něco jako když ministr zahraničí prostě třeba České republiky pojede do nějaké zahraniční země, která není Česká republika, to je jenom Slovensko. A tam se snaží pobavit o tom, jak si můžou navzájem pomoct, jestli nemají nějaké problémy, konflikty, které by měly vyřešit. No a od toho právě jsme my pak v těch delegacích a my se snažíme víceméně stejný dialog vést, ale na té evropské úrovni, protože tam samozřejmě pak můžeme dělat mnohem víc společně a mnohem víc si třeba pomoct a zabránit třeba i mnohem větším konfliktům. Zdravím z vlaku. Ne, nedokázala jsem to dát na jeden záběr, protože je tam pořád moc myšlenek a věcí, co mi napadají a nechci je zapomenout. Takže při cestě domů říkám, krom toho, co teda dělají ty delegace teoreticky, tak v praxi to prostě znamená, že tam právě třeba přijedeme, nebo oni přijedou k nám, pozveme je na zpátek, můžeme udělat nějaké i setkání s odborníky, kteří jim třeba pomůžou nastavit nějaké procesy a podobně. Je to třeba i o infrastruktuře, to nemusí být jenom zahraniční věci. Třeba máme tady nějaké odborníky na to, jak by měla vypadat nějaká urbanistická podoba, jak by měly jezdit šalinky a podobně, aby to vlastně v tom městě fungovalo. A ti se tady sejdou třeba s ministry dopravy z těch zemí a ti to pak přenesou zpátky, můžou na tom začít pracovat. Samozřejmě je tam i nějaká rozvojová pomoc a podobně, takže pokud ty projekty nastaví dobře, tak je může třeba i Unie pomoct zafinancovat. Takže a tohle se všechno děje vlastně v těch delegacích, že se propojujeme, pomáháme si, povídáme si a podobně. Já jsem právě v těch delegacích pro východní partnerství Euronest, což je de facto ty samé země, akorát ještě navíc s Ukrajinou a NATO. A to na to mám teda hlavně kvůli té bezpečnostní problematice a tomu, čemu se budu věnovat v těch výborech. No ale právě to propojení s výbory je super, protože i v těch výborech budu na tady těch zemích a tématech s nimi souvisejících pracovat. Pardon. Budu na těchto zemích a tématech pracovat i ve výborech a úžasně se to propojí. Takže každý europoslanec je vždycky jak ve výborech, tak v delegacích nebo minimálně měl být. No a mně se teď navíc podařilo se stát druhou místopředsedkyní té delegace pro Euronest, z čehož mám velkou radost, protože se budu moct přímo
podílet na tom, kam tím vlastně budeme směřovat, na jaký země se třeba budeme soustředit, který to potřebují momentálně nejvíc a s kým se tam budeme bavit, jestli jenom s nějakými politiky a mluvícími hlavami, nebo třeba i s občanskými aktivisty, z čehož bych měla velkou radost. Tak doufám, že jsem na tři záběry dokázala delegaci nějak vysvětlit, když tak se ještě ptejte a já se už na zítra těším na přednášky na školách. Začíná vlastně v Roudnici a v Mostě na mém milovaném Gimplu a z toho bude příští video. Díky, že sledujete, subscribe a čau. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!